Tam jedeme na další střelbu. Pojď stav číslo 1, Německo, Franciska Preussová. Šestá střelba. Zweite Ziel. Víc. De Norge. La France à la cible numéro 4. Jaký Grosová, stav číslo 2, Kevantenová, stav číslo 3, Braza Dušetová, stav číslo 4. Extra rounds for the leaders once again in the seven shoots. A Preussová opět skupit Německo v problémech. Oh, hey! Německo musí jedno trestné kolo, Švýcarsko je bezchybné, Francie má jeden terč, je hotovo.